Čau, já jsem Dosvěk, já se vítám už další videa na mém kanálu a dneska, dneska, pro vás mám opět Fuzi 2, nebo spíš po delší době Fuzi 2, protože teď se to hemží EU13, <laughs> takže si dáme trošku změnu a samozřejmě připomínám giveaway o houbičky předchozí video, takže pokud jste ho neviděli, tak určitě se běžte podívat, čeknout to, můžete vyhrát docela pěkný houbičky, takže jo, <laughs> máme soutěž na kanále, tak, no a dneska, co nás čeká v tomhle videu? Tak ve videu nás čeká zdolat bose v podzemí ve stěním Hemoridoru, tady mrtvomacka. To dneska chceme zdolat. Dostaneme díky tomu level 547, možná i ten level bych mohl získat ještě předtím. Teoreticky, když bychom vyklikali expedice, asi jo, možná to zkusíme. Takže dneska je tohle hlavní cíl tohohle videa. sundat vlastně tohle late game podzemí. Tohle bose, takže jo dáme si takovou trošku oddychovou epizodu, myslím si, že dneska to bude takový opravdu načil, měl by padnout snad, máme docela do zoubiček, šance je asi 1,5%, takže docela, že by to šlo, uvidíme. <laughs> Já budu se rád, když tohle video oceníte. palcem nahoru, odběrem na kanál, aby vám neuniklo žádné nové video, nebo nějaké soutěže, jako třeba to poslední video, který jste mohli vidět, no a... Taky budu moc rád, když při nákupu houbiček budete používat můj creator code, stačí ho tam vždycky zadat a můžete mě tak podpořit. Jdeme na to, borci, jdeme na to. <laughs> takže začneme asi tou expedicí, rovnou bych se teda podíval, co dneska můžu házet, amulety můžu házet k... do kotle, kolik jich máme, máme jenom dva, jo. Sakra, to není moc, ale tak aspoň něco, dejme tomu, tohle to můžu prodat. Tady to můžeme obytovat. Do záchodu už mám poslední auru, takže až naplním tenhle záchod, tak budeme mít už maximální auru. Takže to je pěkný, maximálně Euro je 66, kdybyste nevěděli. Tak a dáme si tady i pocití. 54 milionů goldů může být. Tak, co tady máme? Takže uh, jo, máme tady další kámen, ten nebudeme potřebovat, co ale uděláme hned na začátek, je, že si zatočíme kolem. Můžeme z toho získat nějaké goldíky, hezky, nebo XPčka, který taky potřebujeme, abychom. Dali to 547. Myslím si, že teoreticky z touhy bych to mohl dát, ačkoliv nejdu na XP, ale chybí nám ještě docela dost XP. 90 milionů, to je docela jako relativně hodně, si myslím, ještě, ale tak uvidíme. hele, elikna na sílu, zrovna by mě, mělo skoro končit. Paráda, tak to se hodilo. Tak a teď teda, klasicky nahazujeme ještě stále zatím itemy na hospodu. Tak a jedeme. Takže. Jedeme na maximální goldy, takže bereme hlavně klíče, snad se nějaké objeví. Nevypadá to zatím bez klíče, jo? OK. <laughs> docela na nic start. A tady vezmu asi spíš krystaly než goldy, protože je docela dost krystalů. A jako dneska jako bez klíčů, jo? OK. Tak tady jsme bez beden, nevím jak se to stalo, ale nedostali jsme fakt, že je vůbec žádný klíč. A koukám XP, je to fakt docela bída, takže myslím si, že. Stejně se na tu 540 547 nedostaneme a budeme muset, budeme muset zabrat. Hy, a já už chci klíč nějaký. Od bedničky, tady je první doslova, OK, to není, není fakt jako úplně zvykem, ale první bedna dneska, super, pojď druhá hnedka, krása, tak tohle to zase kompenzuje, protože ty bedny se fakt vyplatí, z toho je pomalu jako 6 statů, což jako 6 statů je docela dost, takže primárně se opravdu snažím brát všechny ty bedny. A víte, že když jedete takhle tu expedici po stovkách, tak to je i otázka jako opravdu pár minutek, třeba dvou minutek, abyste odjeli celou touhu. A já nevím, proč beru tolik ty prasata, protože kvůli tomu mám menší šanci, že mi padne nějaký klíč a kvůli tomu mi taky žádný nepadl. No, bomba. Bomba, bomba, tak aspoň z toho máme dost těch XP, který ta na jednu stranu potřebujeme, ale na druhou stranu já chci získávat ty klíče a bedny. Pojď, dej mi bednu ještě nějakou. Tady bude sice malá bedna, ale aspoň něco, ale padlo nám dneska jedno ovoce, to je docela málo. Tak pojď. Pojď, tady nám padly sice dvě bedny. No, ale dneska jsme čtyři bedny mínus, což je zhruba nějakých 20 statů, to je škoda. To je jako velká škoda. Tak dáme si tady hlídku klidně až do rána, to už neřeším vůbec, kolik, ještě docela hodně, myslím si, že to mi nevy, nevyřešá ani denní, ne, ani denní událost to nevyřeší, tady nic jako nemáme úplně, tady jako je málo XPček, ale musím to taky, musím to taky vyřešit, ale dneska to ještě nechám být, ale mám na to ještě dva dny, takže pohodě. chvíli dám fakt, že kousek, ale budeme to muset dát stejně s toho podzemí ve finále, takže... Takže nedá se svítit, tak se aspoň vylepšíme trošku, to by nám mohlo pomoct. Opět do toho podzemíčka. No a půjdeme na to. Půjdeme na ten zlatý hřeb dnešního videa. A to je zdolat to podzemí, který chceme. Tak, pojďme, pojďme. Tak staty vylepšený. Teď nám tam skočilo ještě nějakých zhruba 100 statů dalších. Paráda. A jdeme na to. Takže macek, final boss, uvidíme, jak to půjde. Myslím si, že tady hlavně bude záviset asi na Kunigundě, nebo možná i na mě. Na mě bude asi taky dost, to já mu beru docela hodně, ale... Tak zatím se nejvíc udělal asi 500 milionů, teď jsem viděl 700, ok, 700 milionů a možná i tu miliardu si myslím, že bych mohl vzít. Uvidíme, chci vidět nějaký pěkný pokus ode mě, teď jsem mu vzal miliardu, skoro, nějakých 900 milionů. Takže jako za mě, za mě to vypadá hodně jako reálně tohle zdolat. Ne, ne, škoda nevadí teď 600 milionů no uvidíme jakože ta šance na něj je relativně hezká, může se klidně stát, že ho zruší Kunigunda a my si zase ani neškytneme ale já bych se do toho souboje rád jako vložil A zase na jednu stranu je to jedno <laughs> jestli to padne tak či tak, tak je taky to jedno, ale chtěl bych vidět souboj, kdy třeba tomu nechají no, tohle je reálně jako datelný tohle klidně můžu z dola, když se zadaří 900 milionů. Pojď, to, to, byl dobrý kritik ode mě. No, jako byl to docela sympatický pokus, ale ještě 350 milionů je docela hodně. To ještě musíme zabrat. Jako ideálně fakt potřebuji, aby vzali tak na půl mega a to už je docela reálný, že bych mohl fakt vzít. Jinak nemůžeme doufat v nějakou plně senzaci ode mě. Samozřejmě může se to stát, teď jsem vzal třeba 800, takže jako klidně, ať vezmu tak na 700, tam můžu se o to pokusit. Teď jsem vzal jako ranec, teď jsem vzal fakt miliardu. Ale to fakt jako nebude asi úplně standard, <laughs> co tak z těch soubojů vidím. Ale ty souboje fakt nevypadají zase tak jako špatně. Sice neměli jsme ještě žádný pokus, kde by mu zbylo fakt třeba 100 milionů, což nedostanu buďme rádi, protože to je vždycky jako dá tak o naštvání. Tak, ale klidně bych viděl nějaký jako těsnější pokus. No. Tak, už jsme tam zase nechali relativně jako pár houbiček, ale jakože ta šance není zas tak jako vysoká, aby to padalo nějak jako oh, extrémně rychle a docela to padlo jako rychle a vzal jsem nesmysl, vzal jsem fakt jako nesmysl, let's go, takže je to doma, je to tam, paráda, a dobro proti zlu splněno, úspěch, tak krásně, tak jsme dokončili podzemí. Ještě mám relativně stejnou šanci tady na meduzu, takže ještě bych ji zkusil, třeba do 300 ubiček, jako vidíme, třeba by mohla padnout. Ať to video není zase tak krátký, protože teď momentálně točíme 8 minut, což by mohlo stačit, ale poslední dobou jste zvyklí na ty další videa, takže si myslím, že bychom to mohli ještě trošku jako prohoubičkovat, při jeho nespadne, ale... Myslím si, že jako teoreticky by mohla a já chci vidět ten souboj, co jsem tam předved. Tak kde ho máme toho mrtvomacka, já jsem to uložil a musím to teď zase proskrolovat nahoru, to vůbec jako ve finále nevadí. A chci vidět, co jsem tam fakt předvedl. Var vzal docela solidně, Marek vzal úplně jako krásně, a já jsem vzal jako nesmyslno. To tam musí padat jako dobrý kritiky, nebo minimálně dobrý bloky. Jo, jakože tady, tady jako krituju jak blázen. 194 milu, to to fakt nádhera. To byl přímo ukázkový pokus ode mě a máme tady na obratnost, OK. OK, jako 49 statů asi kašlu. Jako mohl bych to dát, ale musel bych tam dělat slot a bla bla bla. Takže asi neřešíme, ale jsou jako i temy, který bych fakt jako měl změnit na těch pomocících. A zrovna pásek ještě jako relativně v pohodě. Tak, meduza, tak ukaž, to je to je kouzelníček, ale my máme na sobě, je na chlad a my doufám nemáme nikdo chlad. Marek má chlad, Var má chlad a já budu bez tak tak chlad. Jo. <tříklad> Takže možná ta šance by tam byla ještě lepší, kdybychom to měli lepší jako runově, ale tak to se je rádi nic dělat hold, tak jako půjdeme do ní takhle, ale co já jí beru, co já jí beru, za nesmysly, teď se mi jí skoro 2 miliardy, tak tohle vypadá jako docela, jako minimálně mě to nablsalo, že bych ji mohl zdolat. Protože já beru, teď jsem za 2 miliardy 400, co já jí fakt beru za bomby totální, tak to fakt čumím jako, já jí fakt beru hodně. Vzal jsem přes 2 miliardy, úplně v klidu, ty kokos, tak to jo, už mohla být dole, protože byl fakt, že úplně že malinko, tak já si myslím, že tohle jako jsme schopni jí zdolat. Minimálně ty první pokusy byly fakt, že nás na úplně a teď to, budu, teď to budu, fakt zkoušet. Ale ve finále je možné, že třeba vůbec jako nepadne. To chce, aby se všechno dobře sešlo. VAR tady vzal jakože solidně, miliarda něco. Marek musí vzít taky třeba přes miliardu. A jakože moc se mu to nepodařilo. Kudy tam vzal jako docela dost, ale myslím si, že polovinu životu fakt jako nevezmu. Myslím, že jakože lehce pod polovinu si myslím, že jsem schopný zít, ale polovinu to mi přijde fakt hodně. Tak var. Var bere standardně je tu jednu miliardu, teď jsem tu přeskočil hodně. Tak. Ale Marek musí vzít třeba na 3, miliardy, když vezme. Kudy guda tak na... No, jakože vidím to, vidím to jako dobře. Ty ho chci fakt vidět, aby to var úplně rozbil. Tohle není úplně ono. Vare pojď. To bylo hezký, ty a 200 milionů, to je dobrý. To už jsou ale jiný HP, jako. A jakože Marek musí krytnout fakt všechno. Když krytne fakt, to var vzal úplně nesmysl, tak Marku, pojď. Vem taky nesmysl. Pojď, ještě to krytuj. Ještě jeden. Ty jo, hezky, Marek vzal dobře. Tak u Nikunda je, se do toho vloží stejně jako první dva pomocníci, což zatím tam moc nekrytuje, ale teď už, teď už trošku. Tak jako tady mám fakt šanci to zdolat. Jo, aha, tak jelikož moc nekrytuju, tak to bude docela jako špatný a je to špatný, ale pomocí si fakt, že je dobře. A jako vždycky ty souboje proti těm mágům jsou takový zajímavý, že se na ně dá hezky koukat, dívat. Takže tohle byl jako pěkný souboj za mě. Var jako fakt s Markem předvedl úplně totální luxusní jízdu. Vary... Jo, tohle taky je skvělý, tady vzali zase dost dobře, takový jigu do poď ještě trošku to bude, ještě pojď, hezky, tohle můžu vzít podle mě, to můžu vzít pořád. Jakože musel bych fakt jako nedostávat každou ránou kritik a já jako dávat, ale můžu to vzít podle mě. Teď jako dobře berou ty pomocníci, ale já to teď trošku kazím, ale jakože tady můžete vidět, že já fakt dostávám každou ránou jo, skoro kritik, takže mám trošku jako problém. Tak uvidíme no. Let's go, pojďme, to dvě a půl. Já si myslím, že to ve fi... Na, Nakonec si myslím, že ji dneska nezdoláme do těch 300 obyček, i když jsme měli fakt jeden úplně žitěsný souboj. Ale 2 miliardy, tak to bych mohl vzít. Pojď, pojď, pojď. Jest 300 milionů, ještě takový kritiky, ještě pojď. A škoda, že já jich fakt taky dostal hodně těch kritických zásahů. Na ní bych potřeboval ještě trošku dát něco do výdrže. Já jsem měl ty otce za dvě miliardy. Já jsem teď hodil sílu, jakože projevilo se to zase na tom, že fakt jako ten debič máme. Už máme z toho 35 tisíc síly, ale ty hápečky navíc by se asi vlastně taky na ní docela hodili, no, A hlavně by se hodilo nemít ten chlad na všech, no, pomocících. Tak teď jako jsem začal dobře, ale pak začne kritovat a je to v Tak asi to rovnou budeme všechno přeskakovat a uvidíme. Jakože máme ještě 40 hůb, tak. Tak děj se vůle boží. Tio, 118 minut, to byl hodně těsnej souboj, taky. Asi druhý nejtěsnější. A je dole, no, podosím, tak jako tak jako pohoda, tak jako kde ji máme, jdeme se ani podívat, jak to všechno vypadalo, myslím si, že asi si ji nebudu ukládat, to zase nejde nějaký jako podzemí, který bych musel být uložený, jako třeba tady toho bose. takže když tak, když někdy budu chtít vidět, kdy jsem ji zdolal, tak se podívám na video, tak ukáž, var, nechám si to celý běžet, takže var, jak to rozjel, tak to nevypadá, že by to rozjel úplně nejlíp, var to nerozjel nějak jako úplně ultra dobře, co Marek, Jo, Marek taky jako nic moc. Tak co se tady jako stalo, sakra? Že by Kunigunda trošku zabrala? Taky ne, jo. Ty, tak já jsem vzal jako přes 2 miliardy, jo. Tak to se sešlo dobře. Tyho, dobrý jako kritiky jsem tam dával. To bylo kolik kritiků za 350 milionů. Tak to je jako rad no. A další pásek na Kunigundu. To už jsme tady dneska jednou viděli, tak jako sorry zebrat. Ještě jsem chtěl tam, ještě doděláme asi všechny dnešní úkoly. Což je teda nakrmit mazlíčky, to nebude žádný problém. Tady máme nějakých jako trošku pár ovoce, dneska jsem tam z expedice moc jich jako nedostal. Takže trošku jenom to tady dáme, to co máme, máme toho fakt jako docela málo, tak aspoň takhle. Tak zautočíme, jasně, krása, první výhra, druhá výhra, teď už nic. Tři výhry, čtyři výhry, tak to za mě jako je solidní úspěch, to jako může být. Může být. A co teďka? Teďka jsem chtěl ještě si dát kelímky, to je jasný, pojďme. Tak hlavně bereme krystaly. Ani nevím, kolik mám těch krystalů teď, protože jsem se vůbec na toho novýho kováře ne ne nekoukal. A nevím, jestli můžu něco vylepšit, myslím si, že asi spíš jako ne, ale podíváme se. Tak jako hodiny vezmu. Myslím, máme jako relativně docela dost, ale nevím, kdy se jako můžou hodit, člověk neví, tak. Paráda, paráda, bereme tohle a super, tak jo. No takže dneska 600 milionů XPček, úplně v pohodě, krásný. A... Kolik máme krystalů? 169 tisíc. Jo, ale nemůžu nic vylepšit, asi. Že ne? Nebo můžu? Můžu. A můžu vlastně vylepšit úplně cokoliv. Tak bych možná něco mohl vylepšit. A je to vlastně úplně jedno. Takže třeba tohle, no. Tak, paráda. Takže pár statů zase jako k dobru. Zároveň, teda už to máme splněný, nebo ne? Ještě mi bude chybět, ne? Ne, nechybí paráda, takže dalších 70 milionů goldů. Myslím si, že možná něco tady můžeme zvednout. Ano, paráda, tak máme 80 milionů, tím pádem to je 8 statů zase do síly krásně. Tak a jdeme na základ 50 tisíc síly, ještě 2,5 tisíce, tak to bych mohl dokonce července dát a pak pojedu výdrž. Minimálně na 40 tisíc základů, možná to vezmu taky napade, a pak zase pojedeme sílu, ať to máme zase, ať jsme zase silnější silák. No jo, tak dneska jsem spokojený, Padli nakonec dvě podzemí, myslel jsem, že v finále dáme jenom jedno a nestálo to ani tolik houbiček, asi 110. Takže za mě jako veliká spokojenost na to, jaké byly šance. Tak doufám, že jste se video je to zase změna od EU13, doufám, že i toto video podpoříte pořádnými lajky, sdílením třeba i co já <coughs> Ježiš a vidíme se u dalšího videa zatím. Čahoj, haha.